Čus. Čau, čau. Jak se jmenuješ? Tadeáš? Dobrý, a jak dlouho jezdíš na BMXu? Za měsíce. Dobrý, a co umíš za triky? Aspoň 3 triky mi řekni. Ty vole, nevím, jestli se počítá toho trika, ale stopičko, viličko, manuál, ty vole. A zase nějaký ty basic triky, co se naučit. Určitě bunnyhop umím. Jo, tak to je základ. To je základ. A co bys mi o sobě řekl? Nevím. Kolik ti je? Mi 15. Jak máš dlouhý Čus. Čus. Tak, řekni mi, co teď uděláš Vím. za triky. Můžu zkusit fakey? Dobrý, tak udělej fakey na téhle stěně. Pojď na to, pojď. No, to bylo takový malinký. Tak pojď ještě jednou, pojď ještě jednou. Pojď. Do pič. Bro si vyskočil. No, tak teď už musíš znovu, že jo?